Tobak se tady no, nemá talent. Ah, oh, fuck. Učit lidi rasismu je těžký, takže by se měl začít hodně brzy. Well, I don't see anything wrong with it. Z Francie, Puppet, teda satellite neme... Vážně. Satellite co? Satellite to what? 3, 2, 1. Fuck you, why? On to přežil. To byla sprostá přepadov. Pojď blíž. A ten. Tak jak se z toho dostanete, soudruzi? What happened? The power of Spetsnaz, comrade. Oh fuck. No, jakoby jo, protože stačí jenom dát pozici. A teď jenom rovně, zpátky a dopředu. Dobře, zpátky a dopředu. Zpátky a dopředu. Chcete vidět, jak skočím, jak budu chtít skočit na tohle sto, ale skočím na to zábradlí, spadnu a sletím dolů? I to je naprosto excelentní jízda bez jediné chybičky. Je co, nechci riskovat policajty, protože nevím, jestli bych jim ujel, tak tady máte... Fuck! Mě to nebrzdí, sorry! Upstairs for coffee or something? After today, sure. But if this ends up on the internet, I'll kill you. Great. But I hope you don't kiss and tell. Neboj, tohle se určitě neskončí na internetu. Nico Bellic, you're great. Oh, you're special. Oh, that's great. Speak up a little. She's faking it. Zip it. Shut your mouth and you won't get hurt. Oh. Is there a fucking BMPT icon? Kartofle, koukni, jak se to jmenuje. The jokes write themselves. Ta policajti se s tím fakt neserou. Whoops. Ah, bitch. Stopět, hoši, stopět! A...
fast as fuck, boy. Okay. A piču policie. Chytni, jestli to dokážeš. To spíš já ti musím poděkovat. Kamone! Puh, to bylo těsný. Kulovat tady aut se dá fakt mrtě. Na tuhle tu jestli jsem zvědavý v remakeu. Že tu jestli poserou, tak to jim neodpustím nikdy. Hands down nejlepší mise v celý Mafii. To si děláte kurva prdel. Tak, ty jsi tady hlavně nezabít o ten obrubník. Panebože, pozor! Pozor! Cheese. Nazdar, hoši, mám tady pro vás něco drobek většího. Cadillac. A ukážeš mi, jak se odmyká? Samé, takhle jsem tam se nedrží, ne, takhle taky ne. Ne, takhle už vůbec ne. Pane bože, Samé, co to děláš, necpi si to do obliče. Tak se nevybouráš, ne vlastně. To je otázka. Mhm. Jolo. Easy. Uhni nebo no. Se tady moc uhni cesty. Co děláš cesty. Uhni cesty. Uhni nebo uhni nebo se tady moc tady se tady moc byste tady moc byste tady moc co se tady moc tady blbneš. Co jsi to řek? Crazy Horse, to je taky mím tohle z auto. Tak, doufám, že se vám líbí. Takže tady já po polní cestičce doleva. Fair extract. A to je polní cestička. Říkám, že bych mohl někdy konečně začít užívat crack. Tak někdo jiný to třeba klipne. Tohle by dalo. Patrol. Pane bože. Tak tohle bylo o Fous. Fakt se o Franka bojej, když ho zejí o pancéřovaným autě. No nic, projedeme se a uvidíme, kam mají namířeno.
Come get some.